Potrebbe aiutato. Ascego. Eski bir vardır beyte. Takže ani mě a Cezara. Já jsem si vždy myslel, že dospělému stačí 8 hodin, ne? Ale to individuální podle, jak někdo potřebuje 9, někdo i 10, někdo někomu stačí, jak říká 4, a někomu celý den. A je někdo, kdo spal celý den. Nebo takhle, když je 6 celků netrhaných, tak jo. A když to mám takhle snímat, jenom 6 hodin a že korzem 3x, 4x za noc, tak to je málo. Neužijte ho spát 10 až 15 hodin. Kde si to 15, jo. Čeká to na podrbání. Oni jsou jak blbí, ty vole. Kdo? Dobrý večer, mohla byste mi prosím poslal, pokud je veliký jeden kubr. Pojďme si děkuji, dobrý večer. Je to různé. Thank you.
Ale tohle mám v 15, jo, ale to je jiný parostoj, no to prostě nemůžu takhle. Tak si můžete povídat. Gracias.